Pražská nádraží jsou na slavné tváře zvyklá. Součástí několika z nich jsou honosné salonky, které hostily císaře, prezidenty i filmové hvězdy. Do míst, kam se běžně nepodíváte, jsme nahlédli s cestovatelem Petrem Bořilem. Nádraží známe všichni. Ale aby nádraží mělo svůj vládní, nebo prezidentský, nebo královský salonek, takových míst moc u nás není. A mně se podařilo navštívit všechny salonky v naší republice. Vůbec nejstarším je Masarykův salonek na Masarykově nádraží v Praze, které bylo postaveno v letech 1844 až 1845 jako první nádraží v metropoli. Ale pan prezident ještě dávno ještě nebyl ani na světě, když už tento salonek byl stavěn. A byl stavěn pro Františka Josefa I. rakouského císaře, který přijel navštívit svého předchůdce Ferdinanda V. Dobrotivého. V červnu roku 1854 musel být císař po 16-hodinové cestě z Vídně přivítán na peróně a v nádražní hale. Když navštívil Prahu začátkem února roku 1876, už se dočkal poct v novém salonku. V tom salonku je obrázek právě Ferdinanda Dobrotivého, je tam hlava stavitele železnic inženýra Jana Pernera a je tam bysta pana prezidenta Masaryka od známého sochaře Jana Šturzy. Před vchodem do vládního salonku hlavního nádraží v Praze stojí socha Syra Nikolase Vintna s dětmi. Socha byla odhalena v roce 2009. Tady ten vládní salonek se užívá čím dál tím méně, protože čím dál tím méně státníků dnes jezdí vlakem. Z těch známých lidí tady byl třeba Charlie Chaplin, byl tady Kim Il-sen, první prezident Severní Koreje, který se bál létat, byl tady také mongolský představitel Jumjandin Sedembal, ale to už je historie. Z výzdoby zaujmou především malby s pražskými motivy od Václava Jansy a Viktora Stretyho. Je to významná secesní stavba s krásnými stropy, velmi hezkými malovanými stěnami, dřevěné ostění. Vládní salonek na hlavním nádraží. Na docela zapadlém nádraží za Kladnem, s nic neříkajícím názvem Stochov, se nachází další klenot. Do roku 1961 byl na nádražní budově nápis Lány. Pan prezident Masaryk bydlíval v Lánech. A protože tenkrát se mnoho jezdilo vlakem, tak byl hned za kopcem, ani ne 2 kilometry od zámku, postaven domeček jako přístavba k nádraží ve Stochově, tenkrát ještě to byly Lány, a tam je velmi krásný, malinký, skromný salonek prezidentský, přímo pro pana prezidenta Masaryka stavěný. Přednosta ve své kronice líčí, co lánské nádraží zažilo při převozu prezidentovy rakve z Prahy do Lán v roce 1937. To byl rok, který, jak tam píše, velmi hezky začíná, ale bohužel také rok skonu prvního prezidenta Tomáše Garrigua Masaryka, kterého potom slavnostně tímto salonkem z vagonu pronášeli, když ho nesli pohřbít na hřbitově v Lánech. Víte, že svůj salonek má také Mariánsko-Lázeňské nádraží? Byl stavěn v době, kdy jsem jezdíval Eduard VII., anglický král, úžasná persona, nejdůležitější osoba, která kdy přijela k nám do Mariánských Lázní. On jezdil vždycky vlakem, byl tady celkem 9krát, ale jednou byl to takový vykuk, že nechtěl, aby ho oslavovali, a tenkrát se oslavovalo kde co, tak vystoupil o stanici dřív a přijel. A tady ty davy šílely a čekali marně. Takže náš salonek v Mariánských Lázních.